Dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem tady společně S Peponkem 6. Nezapomeňte dát like, odběr, aby vám neuteklo žádné nové video, se na to můžeme vrhnout. Tak, tahle hra se jmenuje Eat the World a je to o tom, že tady normálně jíte zem. My tady s Peponkem budeme tady to, budeme tady kamarádit a budeme všechno jíst, jo? Peponku? OK? Jo. A nebudeme po sobě útočit. Peponku, pojď za mnou. Počkej, já jdu teď papat. Promiň, já nechtěl hodit. Já jsem to chtěl spapat. Já tady znám tajnou skrýš. Kde? Tak pojď za mnou. Počkej, utykám. Já ještě tady sezeru strom. Kam? Tak jdeš? Jo, jenom jsem tady snědl skoro strom. Jdu. Tak jdeš? Kde seš? Tady. Jdu. A koukej. Tady skáču ve vodě. Tady je vidím, už jdu za tebou. A tady, yes. A tady, až budeš velký, tak budem tady celou dobu. Počkej, já už jdu jíst. Jo, já Kam. zeď. Ňom. Jak jsi velký? Jsi větší než já? Vždyť jo. Počkáš na mě, až budu stejně velký jako ty? Proč? Sežeru tě. Nebudeš mě žrát. Já sežeru tebe. Ne. Ale jinak jsme... Jaký máš level? Já? Počkej. No, dole to máš. 100. 45. Já mám velikost 100. Zatím. Ale... 51, 55, 63. A jaký máš max? Nevím. Jo, už je dorůstám. Jakou dáme? Romanek si na mě dojne. Dáme tu prostřední. Rave Rock. Jo. Já mám lagy. Jo, dobrý. Já jdu tady se ne, jo. Kam půjdem? Prý, prodal jsem to. A co ty, Vakík? Teda Lumixy. Počkej, kde to tak jsme? Lumixy. Jdeme k té pirátské lodi, co je tam v rohu. Vidíš tu pirátskou loď? Jo, už jim. Ne. Ty nevidíš? Já ji vidím. Já teď čeru. Já jsem teď úplně někde, nevím. Řekni, kde to je od spawnu. Nevím, ale... Kde to je od spawnu, mě řekni. Já už jsem u pirátské lodi. Hele, já přemýšlím, že asi ji mám před sebou. Asi. Já nemůžu... Má na sobě něco žlutýho? Je to žlutá. To asi nebude ona. Já nemůžu tam vyskočit. Jo, žeru. Tady udělám vchod. Jo, tak to už jsem asi tady. Já si tam nemůžu prokopat. Já musím být dostatečně... Jau! Mňam. Veď to po mně házíš. Nevím, kdo po tobě něco hází. Jak nějaký velikoun. Nech toho, nebo taky po tobě něco hodím. Ne po tobě, ale... Já si... Jo, žeru zatím. Mňam. Já žeru, nevím co. Nemůžu najít loď, jsem někde jinde. Jo, hele, to je nějaký malý blbeček. A doufám, že bude taky ticho. No, doufám, že mě tady nebude otravovat. Já vím, kdo. Kdo to je? To je tvůj friend? Ne, není to můj friend. Ale já jdu za Mio. Já jdu pokusit se najít. Jdu se pokusit najít. Ona tady není. What? Proč to livla ta holka? To je divný. Někoho se.
Ready? Dámy a pánové, kdybyste taky chtěli víc videí s Peponkem, tak nezapomeňte lajkovat. Protože než se stříháme nějaký videa, tak to trvá taky nějakou dobu. Lidi, jestli si nás chcete přidat do friendů, tak já mám ještě dost volného friend místa. Tak to nepůjde. Nikdy se nás nepřidáte. Protože jsme friendí jen s Peponkem a s dalším jiným youtuberem. Že? Jo. Kterého ani já nemám ve friendech, takže pardon. Já tady půjdu sežrat most. Já nevím ani kde seš. Hele, už jsem o té pirátské lodi. Vážně? Jo, takže nějak velký. Kde seš? Já tě nevidím. Já jsem tady Lilliput dole. Tady lol, tady. Jo, tamhle. Koukej, jak sežeru tu lampu. Úplně jsem ji urval. Koukej, kam to dohodím. Já nedal jsi mě nic, ty Elko. Já jdu sežrat tohle. Jo. Ježiši. Já jsem malý, takže nic po mně nehad. Kam jsi mě ubral skoro celý životy teď? Dělej Lillipute, když se schovat. Já ti tady já ti tady udělám díru. Koukej, Lillipute, máš tu díru. A neboli tak schody. Ale já už si dělám pro sebe. Hele, já tady vedle tebe vidím nějakýho Romka. Neznáš ho? Ne. Tohle blázna ne. Kam se... A jak víš, že to je blázen? Vím. Hej, kolik myslíš, že mu tak bude? Nevím, je mu tak asi 10. Vypadá... Já bych typoval, že 5. No dítě, který mu je 5. Ty moc dobře nehraje. Jakou dáváš? Nevím, já nedá žádnou. Já ani nevolím. Máš taky... Máš lagy? Jo, mám... Pojď do toho velkého domu, co tady je. Pojď. Jo. Já s ním jednu věc a už budu plnej. Já mám megálně velký lagy. Hej, já se do těch Já jsem to prodal. Já se do těch dveří... Já jdu oknem, já jsem v druhém patře. Já žeru dveře. Já sežral Tak pojď dovnitř. Já tady žeru okno. Tady žeru barák. Volně někdo trefil. Počkej, já tady žeru okno. Pojď do druhého patra. Už jsi v druhém patře? Počkej, já jsem tak tlustý, že jsem tak i pomalej. Já tady sežeru schody. Vidíš mě, nebo ne? Nevím, ale po schodech asi už nepůjdeš nikdy. Ale prdlajs. Já už tam ani nemůžu. Ale tak já se jdu dostat k tobě. No, taky ne. Ty schody jsou zdemolovaný, já se tam nevejdu. Ham. A tady je někdo... Vzduchem. Tu je někdo Kde jsou megálně... ty schody? Nevím, tady je někdo megálně obří. Už to musím dělat. Ham. Já jdu papat, protože jsem... Ahoj. Čau, Lilliput. Ahoj, Lumiranku. Já nejsem Lilliput. Kolik máš velikost, co? 1000. Ty jsi to upgradeoval? Ne. Jo, já už to hraju díl. Aha, a to jdou poprvé. Koukej, díra. Já mám 400. Koukej, udělal jsem ti díru ven. Vidíš? Vidíš, Pepo, ne? Udělal jsem ti tady krásnou díru. Je krásná, ne? Pardon lidi, já jsem mamka mě jenom trošku připravuje něco jídlo. Jo. Kde seš, Pepone? Kde tady něco koupeš? Jo, tady, díky. Za cestu ven. Je. Pojď za mnou, prodej si to.
Já tady projdu. Jestli to jde. Kolik máš? 1600. No tak to prodej. Ne, proč? Ty jsi Pojď za mnou, já našel tajnou místnost. Jo, tady pod barákem. To proč? Už je to prodej, ne? Lepší výběr, lepší ceny. Nespívej to. Lepší výběr, lepší ceny. Jsem tady. Ahoj, já už tady papám. A jak jsi sem semka dostal? Ty jsi papal? Já jsem si prokopal díru. Malinkou do Tak snad země. vím, počkej. Tak. Tak teď já, jo? Je. Teď já, Pepone. Jsi netrefil. Pepone, stůj, teď házím já. Hej, to Kámo, ne... tak proč se nejsi schopnej trefit? Protože ty jsi moc blízko. A teď jsi za zdí. Počkej, já to tady jdu už rád, aby si měl místo. Nebo počkej, jak jdeme s MK, tady je velký místo. Tak dělej. 10. Kámo, tady je u mě nějaký ten Romko. Počkej, dobrý, jdu dál. Ježíš, ten strop je megálně velký. Romko! Ten Nevíš, strop... kde bydlí ten Romko, já fakt nevím. Hej, pojď sem dolů, Kámo, tady. proč jsi pode mnou? Tady. Sem, pojď. Jo, žeru. Tady vidíš, tady jsem. Když nepřijdeš, že ti ten Romko slyší. Jo, tak to Romko pokaže. Pojď sem, teď střílem já. Jo, ale já házím potom Romkovi. Čum, to kolik snědu. jsem mu ubral. Hoď. Tak. Já už mám skoro životy prčící. Počkej, já to po něm hodit. Mě zabil. Máš jeden kill? Jo. Romko, než... Tak vidíš. Já stač k tobě. Forest Peak jsem dal. Jo, Forest Hlasoval jsem Forest Peak. Pepo, Mě to přišlo, Romko jako kdyby tě- umře. Ten Romko tě slyší. To je divný. Jsem u červeného domu. Pepo, ne. Ježíš, Pepo nás avko. Pepo, ne, jsem u červeného domu. Počkej, já teď papám. Ne, jakože ve hře, ale v realitě. Že papám. A co dobrého? Něco italiano. Takže špagáty. Špagaty, tak proč asi, když jsem milovník toho? Počkej, žeru. Jo, tak přijď k červenému domu. Já už tam jdu, ale... Ty žereš kámen? Ne. Žeru špagety. Ale tady ve hře, co žereš kámen? Nic. Jdu jenom. Už jsem u tebe. Hej, ten Romko jde asi za tebou. Nevím, jaký on má problémy se mnou, nebo s tebou. No mě by taky zajímalo, proč furt za náma chodí. Jsem Romko. Koukej, ten dům Jsem spadne. Romko. Já jdu potom Romkovi. Tak Nevím, jde. jestli to je on. Mě schodil. Ty blbeček. Já to jdu vyhazovat, aby jsem měl hodně místa. Na svoji tajnou base, do které vlezu někdy. Já to vyhazuju. Tak to žer. Ne, ale potřebuji být takhle malej. Protože já tam jinak nevlezu. Ježi, já už mám velikost 9. Ne, už se tam nevlezu. Bacha, Proč to žeru? nevím.
Ale ten dům už za chvilku spadne. Jen když tady nebude. Počkej, dej mě taky něco. Já chci střechu. Počkej, já něco snědu. Já to hodil. Barák padá. Já jsem po něm něco hodil. Bác. Počkej, já to tady jdu zničit. Čkaj. Pojď. Ty už ho jíš, nebo co? Ne, Kolik to má? já se za chvilku budu muset rebirtnout. Ale já si to vylepším. Jako jo, já si to vylepším. A když tak jsem Lumix! Co se tam děje? Někdo mě otravuje. A zase mám totální lagy. Já ne. To neházej to po mně. Vidíš, jak jsem velký? Jau. Ne. Ubral jsem. Dámy a pánové, omlouvám se, proč jsem tady zařval, někdo mě tady otravuje. Tak. Jeho kamarád. Jo, můj kamarád právě přišel. Takže jsem ho musel trošku... Vosa. Jo. Vosa teda. Promiňte, Vosa mě tady otravovala. Tak proto na ní tak řval. Jo, křičel jsem na ní, že jsem Lumix, protože jsem chtěla, aby si... protože mi mačkala na mobilu. Takže jsem jí řekl, že jsem Lumix. Já tady sežeru strom. Ňam. Prosím tě, já jsem se sekl, můžeš mě pomoct? Jo. Už ti jdu pomoct. A proč tam vůbec lezl? Nevím. Dobrý? Jo, díky. Já jsem teď vyput. Já chci střechu. Já můžu po tobě vylízt na střechu? Ne, nemůžeš, leda, tak já. Ale já to zkusím taky. Počkej, jsi mě schodil. No, No, teď co bereš ten barák? Come on, mě vyhodil. Ravenrock. Jo. Jo. Pojď do toho baráku. Co tam je? Tady? Jo. Hej, abych to tady ukončil. Jsi velký. Ukonči to. Pepone, ukončíme to tady, jo? Jo. Tak Prodělá. dámy a pánové, já se tady s váma loučím s Peponem. A čau, počkejte, ještě kdybyste chtěli víc videí, tak lajkujte. Čau.